Ne! Jo! Ty sviňáku! Možná. Dobrý ráno, večer, odpoledne, opět vás Rojku R3 u dalšího sobotního Team Fortress a se mnou je tu dneska Dark. Páně Rámové. A Kuchťa. Dorek Svině. Tak a Kuchťa se na nás ještě musí napojit, my jsme měli teďkon docela problémy tady s tím serverem. No. Chyba vy, já ne. Troll Fortress. A hrajeme na známou mapu, snad nemusím představovat, je to Badwater Basin a je to server 24/7 XXL Broadweather NEC XXL Gamers.net, vidíte to tady nahoře vlevo. Jsem ty krásu. Dal jsem to na jeden dech. Šikula. Ty brdě, medic se nenechá zabít prostě. Já vidím, že to dneska budu failit. Ah! Oh, já jsem dostal bonk. Bonk. Bong. A ube charge a jedeme. Umřete tam. Ne. Čiste. Au, hej, kdo mě to tady to? Kdo to byl, sakrajs? Ne, bomb is nearly to checkpoint. A štípne ten medic. Nope, je po mně. Po mně je ne, no. Ne, je tady moc věcí, kolem mě. Pomoc, ne. Náboje. Jo. To byl to. Kill versus, ne, kill na kill. Aaaa, sadistický dár. Už tam budu. Pane bože. Ty brďo, tady je to narvaný jenom lidma z mých přátel. Jenom tři lidi, který neznám, tady jsou. Dobrý. Omry. Heavy dark je. Pomoc! Dark zabil to kvěra. Bylo. To byl teda massive kill, jsem přeletěl střechu, hele. Ne, my prohrajem, to neplatí jako. Proti mě jdou všichni, co mě chtějí zabít. Já prostě iba střílám. Což já jsem Segar, Glatočkar a určitě Fosnipe po mě půjde jak slepice po flusu a ostatní nevím. Dark, ty po mě půjdeš. Takže čtyři lidi se na mě budou zaměřovat. Tady to nepřežiju. Čekám, než mi to naštěl a ty čekám. Ne, nechte mě bejt! No, už je to tady zase! Já se na to vymodnu. Já už TF-ko hrát nebudu. Ne, neplač. 21. díl bude poslední. A turetka tam je. Zaplať pán Bůh, aspoň něco pozitivního. Už to je jenom o to, jak dlouho tady vydrží. A turetka. Celé zlé. No. To je zlé. Jdeme na to. Takže jsi prý turetka. Já nejsem u turetka. Ne! Je po mně! A help! My jsme vepredu, ty jsi se mnou. Takže jsme proti kujarovi. A help! Já nechtěl zemřít. Tak je výrony do tmy. Ach jo. A proti němu nejsem umyslený, já jsem na random. Ty jsi modrý, Kuchťo. Tohle není vůbec dobrý. To je krásné. Tohle není vůbec dobrý. Kolik, jak jsem na tom? Jedno zabití, čtyři úmrtí, jedna, no super. Ty krásu, tak to nevím, jak jsem teď dal. Dneska mi to jde, tak to bude zábava. Ne, ne, cože? Jak jo, to, že tam máš, kryty, do? Sorry, kuje. A teď mě zabil. I will punch you in the face. Damn it. Jak se tam chudák zjavil. No, teda, to jsem si měl pojmenovat tyjo, ten Black Box jinak než Revenge. Ah! Kuťa horí? Ne, kdo horal. Nevěřím. Kdo je svině? Ah! A spy! Yes, aspoň na tebe mám asistenci. Už jsem do tebe šil jináč. Spy? What the fuck, co tady dělal spy? Další spy, si dělá telegraci, Lincery jsou zalezlý dva spyové, tři? To je třetí spy. To není spy, jo. Dobře, tak jak myslíte? Spiro, no. Spiro. Spirále. Ježíš, co to bylo?
Kde se tam vzal OMG podělaný scout, já jdu taky za scouta. Už můžu jít za scouta, tak jdu za scouta. Ale hej, zase spáj, ty kokos, ten domino už mě sere. Nech začne někdo psát do komentářů, jestli mu něco, jestli mu něco nevyměním v TF-ku, tak nevyměním. Já to tam vidím pokaždý. Já se do nikoho netrefím, ale s tím, se scoutem. To je smůla. Já pro jistotu... Ohohohoho! Pro jistotu, já nic na Skype, na inventáři nemám, takže no problém. Je po mně! No! Nesnáším scouta! Hej, zas ten domino, to si ty kráso, domino, jak sleduješ toto video, tak si mě nepre, jak tě stretnu v realitě. Takový výhrušky. Však už tři... Ty spáje fakt nemažra. Ne, třikrát už mě po sebe ten istaký zabil, chápeš to? Ne, what the fuck, já jsem vylítl až někam úplně nahoru. Sám na sobě za tu, já mám holy makrelu. Holy makrela? A pistolku mám ještě. Zas! Chápeš to? Ne. Zas mě zabil Spike. Oh my fucking goodness. Raping time. Máme asi 10 000 Spikeů, tak se nediv. Yes! Aj. Tak je soda popr? Jo. Kde ten Spike? Nic, čo střílám po každém, koho vidím. Jože. Ty brďo, normálně si to dávám za scouta po první životě. Dokud se tady nezjeví Amsegar. Jo, Amsegar. Zabil jsem ho. Dokud se za rohem nezjeví Amsegar a ukáže mi, kdo je tady scout. Tak jsem naspal. Sakra. Já jsem tě zabil! Lakeru. Amsegar! Ne, pryč, utíkejte! Si robí kozy ten spy. O bože, on měl Assassin's Creed. Je po mně. On měl Assassin's Creed čepel, tak aspoň že tak. Kde je to spy tohle sto? Nevím. Snad ne. Já mám zrovna kryty, já se jdu schovávat, to je hrozný. Charge! Spy! Spy! Já chtěl zabít spáje! Ne, já chtěl zabít sebe jako spáje. Tam byl... Hej, to si robíš zas! Nedělám, hele, dárku, rád bych, ale... Domino! Domino, budeme si stavit domino, kostičky, pomoc! Proč musím hořit? Tak si našla nějaká domino. Prostě budu chodit chrbtem... Ne. Kde jsou? Kde jste všichni? Charge s pistolkou. Pomoc! Ne, já chci žít. Ne, já jsem si nechtěl pustit. Počkej, je to zmrznutý, to jsou spy. Já. Tohle je spy, to je jasný spy, OMG. Není? Není. Jo, jsi zabil se. Tak choval, se tak na mě koukal. Hajzl jeden. Ah, shit. Snipa. Ne. Cípni. Kde za toho hrát, že jsi nerozumí. Ne, píšu, proč jsem psal, ne, to neplatí, to nebylo fér, mě tam vyskočil chat, to nebylo fér. Milý deníčku, dneska mi vyskočil chat v TF-ku. Cítím, co jsem si tě psal, jsem zdech. Kujerův multiplayerový zápisník, tyjo. Smučíš někdo, nesmučíš někdo. Who's there? Ah, ne, je po mně, ne, proč, už zase. Šiju po každém. Co nemůžu změnit zbraně? Já to nenávidím. I don't know, but I don't care. Je, já jsem na Prahu. Kde jsou moje životy? Ne! Co to bylo? Jak to jsem takhle umřel, jo, on je za náma ještě hevík. Jo, hen tam. To jsem byl já hore. Ale ne, ten byl dole, to jsi nebyl ty. Jaj. Ale měl jsem na tebe asistenci. Co? Ty se nestydíš. Nestydím. Za to ne. Ne! Výjimečně ne. Je ten spy. Já to někde vidím. I hate this game. Lousem sniper, nigga. Já ho tu někde cítím. Taky příjemný bych řekl. Mě sakra nejde změnit zbraň. Krvr. Fiško, potřebuji životy. Oh, pilský. Ha, chtěl jsi si vzít životy?
pa... Ne, Pyro, pomoc. Blblblbl. Fuck you, Pyro. Dobré, pomstil jsem se na... Fuck, jak to, že ještě nechcíp? Co to je za fóry? Kolik má životů? Je mrtvej. Jak tam spoznám? To je dobrý počet životů, je mrtvej, hele. Lidi, vy víte, že QR neodpovídá takto. Já vůbec nesleduju chat, takže jestli mi někdo psal do chatu, tak... Já taky. Jo, on se mě asi někdo ptal, kde jsem vzal tu vánoční hetku. Jo. Tak, jo, dobrý, tak to byl, Spy, dobrý. Tak hetku tu jsem... Ty brďo, počkat, teď se musím soustředit. No, no. Není začku, No nic, dostal, hetku jsem... Beru, snad někdo natačet, nebo? Pokud... Sakra, zas ten oný. Pokud si pamatujete na vánoční akci, kdy jste sbírali uhlí za Steam Achievementy, tak jste dostávali vlastně uhlí na Steamu a já jsem když jste dostali 8 uhlí, tak jste ho mohli vycraftit. A já jsem si za ten crafting, za těch 8 uhlí, vycraftoval tady tu headku, měl jsem štěstí. Moc lidí nedostalo a všichni po mně chtějí vyměnit a ne. Nevyměním. To budou další Vánoce, další event. Přesně, a budou jinačí čepičky. A tahle se bude potom stará. Čepička. Ne, Pyro, zhyň. Pěkně. Jak to, že to nebyla trefa ani jedna? What the fuck? Sakra. Někdo se tady rozstřípí. Sakra češtěj. Vtřípni, co to bylo? On dostal 180 ode mě. Pí to má Bergans bazooka. Bergans, to je kera. To je taková ta tuf, jak vystřelí tři na jednou. To je ta nová. Ta úplně nejnovější. I don't even know. Já myslím, že to zahádá QR. No, do všech si tady nějak trefuju. A umřu. Umřu, mizi. NE! Krásu, yes. On dal ten charge na mě, ten demomán škaredý, fuj, s mečem. Mě orejpoval. Tentokrát mě to za scouta docela baví, to se divím, protože já většinou, když jsem hrál za scouta, tak jsem okamžitě rage quitoval. Nebo rage pickoval toho soldiera. Hop, hop. Ha, pomoc! Ne, to jsem si skočil teda do pěkný jámový, lovový. Jámy lvové. Strýla je pokutkový. Ty brďo, jsem trefil asi 10 lidí najednou. Ahoj. Cedric. Jdeme. Tohle ubráníme. Tyjo, to se divím. To ne, oni nám zničili sentrinu. What the fuck. This is not fair. Ne, cože? Na jednu ránu? What the fuck, jo, to je ta Bergans bazooka pitomá. Do mě zapálil, který cigán. Já to nebyl. Když bych to byl rád. Olejky. Jo, tady dispenser skoval. Ne, what the fuck, 10 000 raket. Ne, ne! Jo, žiň! Pryč. Ne, proč jsem si pustil hype? Hoho, 3 životy jsem měl, what the hell, man. To nejde. Tak nailed it. Nailed it. Nailed it. No! Jak to jsem měl plný život? Jsi mě trefil jednou. Jsem to do tebe na... zas nám je charge, no. Jsem to do tebe na... I have the dark appeared. Narval, we're welcome. 10 sekund, to musíme... Ne, Spy! To nevyhrajem, sakra. To byl ten, to byl 100% ten, nebyl? Deathringer? Já jsem to vypadal jak Deathringer spíš. Okej, okay, kde jsou? Nejsou! Utekaj. Aaaa, kujare, ty... Vy jsme prohráli, kujare. Ano, já jsem vyhrál. Takhle to má být. Ker jeden. Ne, modrejch, nechci být modrejch. No, ty si tě znovu vychutnám. Ne, nevychutnám. Nemůžu být sniper. Dav ty PLS. Tak, kdo mi zaradne, robí na hůdy. Jdeš za snipa? Robina hůda. Jo, mám luk. Robin Hood. Bych někoho mohl umlátit... Robin Hood. Někoho bych mohl umlátit rybou. Vy to musí být velmi příjemné. Dobrý, o mě tak ty jo. Tak dobře no. Ale tím pádem já si vezmu ale toho soldiera. Co stalo? On mě vyzval k tomu, k souboji.
Yeah. Já tady v té mapě nebudu Robin Hood, tady budu... Jak jsme jmenovali? Vinetu. Vinetu. Vinetu byl bílý. Mám tady plnou místnost panoušku, to je hrozný. De? Tady na spawnu všichni na mě čumněj. Lol. Měli muži. Já bych zmizel ten medic. Nechci umřít, já nechci umřít. Já chci žít ještě nějakou chvilku. To by bylo takový příjemný. Yes. Dobrý den, Bakalaku. Pane Spy. Já vím. Jau, hej, počkej, já jsem v modrých. Ne. Já tam čumím na červenýho snajpera, jenom proč přes něj nemůžu projít, tyjo. Jsem asi blíž. Do kuchtě zachránil jsem ti po druhýkrát prdel. To je příjemný, já zase střelím po modrých. Nedošli náboje? Ne. Ne. Nailed it. Je to Spy? Není to Spy, dobře. Je to ono? Není to ono. Když se mi takhle debilně kouše. Sorry za to silný slovo, ale prostě to nejde. Co to je tady za to? Johamu má ten blbinec. Sport. To je sport, no. Spy. Je to sport? Taky. Ne! Mě bomby! Kdo to po mně šel? Někdo po mně kosil brutálně. Mají tady sentrinu. Aha! Mini sentrina! Tak takhle vy. Já mám málo životů, vole. To se zrovna nehodí, když mám ten. Oho, pomoc. Medic. Spy. Existuje spy, tu někde medic? Zlý spy. Medic tu neexistuje, díky. Bude to dobrý, to bude dobrý, to ubráníme. Já jsem ještě toho gatočka nenašel ani. Cink. Zase mini sentrina, tak to neplatí. To je nefér! To je nefér souboj tady teď. Tak já ti dám. Au. Teď se teda jakože vážně snažím neumírat. Já taky. Ne! Ne! Fosy! Já vím, že se na tohle bude dívat! Dva heavyové tanců, celé zlé. Takovou dobu jsem žil a pak přijde po snipe a sejme mě tím spájem. Tak kdo to kdy viděl? Já teda ne. Kolik kolky tam našich chtěl. Ty brďo, od helmet. Ne, mimo jsem kliknul! Já jsem kliknul mimo Steam. Ne, mimo hru teda. Mizím nahoru. Ne, kdo to byl? Já vím, že někdo je za mnou. Vím to, scout. Já. Jo! What the hell? Jeba jak pěkně povědané. Ty svině. Nailed it. Ty svině. Já nechci už umírat. Já taky ne. Teda umřel jsem teď po druhý, jo, ale tak jako tak. What the fuck? Kdo to byl? Lol, tak ten umřel luxusně. Ještě, že to tady nepíše v tabulatoru, jak bych si celé zle. Teď mě zabil můj fanoušek, tuším. To tak je to je příjemný zjištění, hele. Já tohle zjištění plak. Mám každý sobotní tépko. Tak alespoň dačo. Alespoň dačo. Dáme si kečupu trochu. Ne! Nesnáším scouty. Where the hell is that scout? That scout. Dead. Dead. Nope. Byl se. Umři. Umři tam. Dammit. Přicházíme v míru. Utekl mi. Proč mě... Oni neléčí. No! To je krasoň, ty kokos. Krasoň. Ne! Kde jsem? Pryč! Why? To je zrovna krasoň, Dorku. Nevím, protože mě to tak napadlo, protože ten léčitel, ten medic mě nehýloval a prostě běhal tam okolo nás. Umři! Dělej! Ne! Ne! Jo! Ty sviňáku! Možná. To jsem si dával takovej pozor.
To mě štve, ale tohle, já to ještě otočím, tohle nemůže takhle zůstat, já tohle chci vyhrát tady ten souboj. Žádný souboj nevyhrál. Ne, kdo to je, sakra? Pomoc, medic, Cedric, kdokoliv. Nom nom nom, chci taky sandwich. Ne, skout. I would like to have sandwich too. They won't give me sandwich. Jo, tak dvoch oných neundím. Proč sandwich was given to Cedric? Sandwich was given to Quartry. It won't happen. Kde jste? Tady nikdo není, tak si tady vyžeru životy. Doufám, že mě nikdo nepřijde zabít nahoru. No to ani neskoušaj, chalaň. Já nic neskouším. Kdybych něco zkoušel, tak ti to povím hned. Au! To jsi byl ty tam dole? Ten... Ano, seš to ty. Pomoc! Pomoc! Umřeš, dárku. Ty děvko! Ne, teď umřu já! Ach, pomstil jsem nějakou chtěl, no, děkuju. To je hrozný od s váma, fakt. Ježíš, to co je za kočku? Jože. Ty krása. Mauwe. To bylo škrdy. Bylo sexy. Jsou sexy. Jo, já zabil kujara nějaký Tomáš. Cože? Gratuluji. Tak počkat. Tohle se mi moc nelíbí tady to, tahle situace. Nevím, co je za rohem. Dark. Ježíš, no já jsem se koukal na oného, na snipera, jak na mě kouká míří, no pěkně. Pěkně. Tamhle, já ho viděl. Ukaž se mi. Co? What the fuck? To musíme udržet. To neplatí to. Jako, kde on byl za rohem a zabil mě? To byly sticky bomby asi, že? Nesnáším sticky bomby. Je to můj. Je to možné, ale až zároveň nemožné. To o tom kolem zlo. Tak a teď bude kamikaze. Nope. Pojď mě léčit, ty cigáň. Daj bit hes. Nope, prosím, ne, to bolí tohle sto. 5 minutes left in the mission. 5 minutes! Kdo mě zabil? Snipir. Nikdo neléčí a přitom se mi zvyšují životy, to je ten můj autocheat, já to vím. Ne, medic! Díky. Kujer hraje za svoje, to se musí uznat. Někoho jsem tam zabil, hoha. Ne. Ne! To je ridiculous tohle. Jak tohle jsem, Dark Hit nebo Black Box? Tohle jsem už prohrál. Já ho za ty 4 minuty už nezabiju, já to úplně vidím. Koho? Zlatočkara. To je smutný. To je smutný příběh v sobotním TF-ku number 21. Au. Minutu ticha. Teď no, mi nepátří, je chvíli, je chvíli. Minuta ticha by byla moc ve videu. Spy. To jo. Kolik vás tady je, OMG? Ty mě někdo léčil, že? Jo. Pojď pán Bůh za to. Beru to tudyma. Tak co, kdo tady mě bude číhat? Ano, samozřejmě! Haha. Haha. Můj revenge. Ha. Sice nebyl férovej, ale byl můj. Kde to? Sice nebyl férovej, ale byl můj. Yeah. No! No! Tak na a zhebníku jede. To už je mi jedno, hlavně, že jsem si ho revenge. Aj! Teď! No, dobrý. On mi ještě píše sorry, to spíš já sorry, protože já jsem tam úplně nejvíc lamil. Úplně nejvíc jsem tam to střílel mimo. Já mám hodnýho medika, který mě teď léčí v téhle těžké chvíli. Nailed it. Don't worry about it. Happy. Don't worry about it, cry. Be happy. Jo, tam byla Tureta. Luaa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 a
Okej. Ne! Dostal jsem quick fix, proč? Proč teď? Proč zrovna teď? Nevadí? What the fuck? Leteporting. Zase jsem se rozlít na milion kousků kvůli sticky bombám! Jo, sticky bomby, to je svinstvo. Jeeeee! Už je mi jasný, co mám dělat. Dobrý. Tady si stoupnul na teleport. Dobrý. Ne. Jako jsem trefil. Po mně. Ty kráso. Ty kráso to. What the fuck? Co to bylo teď konce? Já zabil kujare. Šasbot. Jak si tohle dovoluješ? Já jsem tě zabil. Já ani nevím, jak jsem tam střílel, hele, buď v klidu. Ty sticky bomby pryč. What the fuck, co to bylo? Kolik vás tam stojí? Mod. No, jsem si teď všimnul. A ještě o dva víc. Moc a ještě o dva víc, tak to je hnus. To je odpornost. No, ale vlastně teďka taky. No, za minutu a půl to tam už nedotáhneme ani nápad. To nemá smysl, když tam jsou pořád ty sticky bomby. Na něco se vymluvit musím, ne? Jo, tady si zvlád. Ne. Pryč se sticky bombama. Debni kujare! Fuck off, jdu se tady zabít někoho, možná nejdu! Protože mě zabije Dark. Až se zhebneš. Mission ends in 60 million seconds. Granátky pro všecky. Umru. Fuj. De hajzl. Spaj. Špaj. A ve špajza. Ty taká špajza, že tam vždycky najdeš. Ne, on si musí vzít životy prostě. Musí! Nebylo mi to k ničemu. Oh yeah. Jdeš za demomena? Ne. No já zkouším úplně všecko, co můžu. Ale nějak mi to nejde. Ty krása. Support fire. No máš častý, že jsi tam nebyl, kujer. To když jsem to byl já. Ne, pitomí sticky bomby, já už na ně prdím. A je to tady. Rozbili nám leteport. Presčas? Leteport. Hrajeme presčas? No, to už moc dlouho hrát nebudeme, hele. Ne, já to ještě potáhnu. Jo. To neplatí. Já jdu taky za Demomana, prdím na vás na všechny. Našel jsem Ubrso, to všichni potřebujou. Koukou snad potřebujeme. Vardy, jdeme rozmístit Vardy. Vardy? Demo party. Jdeme rozměstňovat Vardy. Ne. Plesk. Hop. Sticky nemám. Sexy lady. That's how I have a girl. That's how I get on ladies. Oh yeah. Gangnam style. Haha, to ne. On Gangnam style. To ne, kamaráde. Gangnam style opravdu ne, to nechcem. Proč ne? Teď budu hrát já za hnusnýho demomana, který umí pokládat jenom sticky bomby. Ty krá. Sticky bomby nemám vůbec. Ty nemáš sticky bomby nemám, vůbec? Nemám, jsi to nějak dřevěnou nohu. Dřevěnou nohu tu snad nemám na sobě, nemám. Ne, štít. Blended screen mám. Je to nějaký meč. To by to nějaký super sexy. Oh, jdeme na to. Yeah. Ne, proč ty sticky bomby nikoho nezabili? Yes. Dobře, Darku. Dobře, jsem vyletěl, hodil jsem bomby a zdar. Spy. To je helmet. Nope. Co dělá ten heavy?
Jo. Počkej, na respawnu zase dobrou hrát. Nebudu hrát za Remomana, je to svinácký, jdu si za svýho krásného úžasného. Sorry, Kujore. Ale asi to nebudeme moc do streamu. Nevadí. Co to je? Já jdu videa. Prostě streamu. Tak pak mi vidím tomu, co se přišel. Račík, nevím. Au! Ratatatatatatata. Au! Koho jsem to tam sejmul? Nevím. Možná, já ne, točím. Možná mě. Sejmul jsem sám sebe. Ne! Fuj, to co jsou za obrázky? Yeah! Jak? Yeah! Je po mně, je po mně! Jsem v rohu, je po mně. Nemohl jsem to ovlivnit. Vítáme jenom tuhle hru. Do. A, oh, fuj bomba, lakil jsem se jí. Zastavte to, zastavte ten vozíček pitomej. Vozíčku zachrání mě. Vozíčku stůj! Ne. Vozíček nebude stát. Vozíčku brzdy! Aktivovat! Brzdy activate. Activate. Ty krásu, kolik vás tam je? 10, 8. 13. Je, fuj. Farhand na mě dominuje. Haj za jeden. Mě dominujou 8 lidí. Tak to jo. Taký příjemný. Co rozmačkaný ozeď. Rozmačkali tě o zeď? Jejeje, no. Zasáhla mě prým raketa. Jo, mám léčitele, tak jdeme na to! Zin, zin, zin. Jejeje. Ne, já chci žít. Ten Pyro tady, teď bude šťastný Pyro, protože bude mít 2 killy, nebude. Jde se nahoru. Heal. Pyro, umřel. Ne! Tohle neplatilo. To byl neférovej boj teď. Ale jo. Byli tam 3 versus QR. To neplatí. Aaaa! Ne, stůj, ne! Vláčku, stůj! What the fuck? Vláčku, stůj! Říkám ti, stůj. Dostal jsem přímou ránu pilulkou do hlavy. Pilulku, jo. Takhle, feťáku jeden. Meduk. Já ho viděl. No ale zničí ti štilonu, dívaj na to. Tak ne. Ale dal jsem to taky. No! To jo, tady vás je, vrči dolů. Ne, what the fuck. Dole vás je taky hodně. No, zlý, velice zlý. Not jo, fair. This is not fair. To neubráníme těch 5 minut, aby se to nepohlo o ten kousek. Takže to je taky nefér. Ne, jak to se nemůžu trefit? Jak to, že se nemůžu trefit? Jo, potlačil jsem to. Jo. Dobrý, tak teď se budu spawnovat tady a musím přes půlku mapy jít pěšky. Proč se nejsou auta? Nebo nějaký vrtulník. To by se z toho pak stali derby. Tak jsem derby dám. Co tady dělá ten scout? Nebo co to je? To je aha. Ne! Moje šivoty. Tak pojď. A je po mně. Tuhle chvíli je po mně. A kdo říká, že ne, tak lže. Ne. Ne, jde. I so very ne, rare. Jak to, že hořím? Co je to za fóry? Kde jsou životy tady? Ne, zase je hořím. Jak to, že se dostal ten Pyro až sem? Když tam mám před sebou 10 dalších mýho týmu, tak se Pyro dostane až ke mně do záru. To dává smysl, to jako jo. To. To je podle mě úplně normální a je to sport. Piroška ready. Doufám, že to ubráníme, ale očividně ne, protože náš tým je o něco horší. To dáme. To
půjde, jsou druhý, dobrý, to se mi páčí. Ne, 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 šoču. Totální fails. Ale to je dobré, kujárku, nebo všecko půjde. Ano, samozřejmě, musím rozhazovat rukama, viď? Jasně, jasně. Ne, ne! The helmet, další spy, srzli. Umřete už, jak dlouho už to táhnete, OMG? Podle ne! Ty Dárku! Jo, já tě zabil, dobrý. Jsi na vysoký prioritě. Dobrý, dobrý. To moc dobrý není. Ale je. To je fail. Potlačíme, to půjde, to půjde. To bude taká rebelia. Až to gacky budu mokré. To bych neriskoval. Pamunujeme se tady, paráda. Ne! Ne! Tohle měl být můj revenge! Jo, viděl jsem, jak jsi spoletěl trochu. Proč vždycky, když stejně o něco snažím, nebo by něco jde, tak tam přilíte fosnipe a dá mi backstep. Proč? Ježiš, Piro, fuj. Tak jsem se soustředil na to, abych toho demomana zabil. Tak moc. Nic, samozřejmě. A teď mě zabije tady ten Piro, protože jsem nalítl jak nevím co. Jarku, tlač to vozí. Tlačím! Pust ten rotačák a tlač ho. Sakra! Oh je. Yeah. Jsem se kukal tanka. To jsem neměl počít. Za chvíli jsem zpět. Jako Fantomas a byl tu Dark. Hořím. Je po mně. Stejnku ze Soldiera. Je po mně! Pojď. Bože, co to ten plamen je? To! 10 třeba těch soldierů může víc toho rodu. Ty krásno, no, už to tam sticky bombuju, není dobré, ne dobré. Nejlepší. No. Ochutnej to, co jsem ochutnával celý minulý kolo. Oh my god. To fakt neza koho hrát. Za koho? Právě jsem vzal životy, chudák. Já ji nevíš. To mě je fail, to všecko. Kdo to je? Dark. Nailed it. Jak to, že ještě nejseš mrtvej? To mi nejde do hlavy! Proto! Ne, aspoň jsem se pouštěl. Ježiš, sentrina! Ne, on měl sniper, jo. Hajzl jeden. Nebyla to mini sentrina, to je normální. Taky mi dala pěkně přes okno. Tam moc dlouho nevydrží ta sentrina. Já viděl spy. Jo, jenom dobře. Spy, tamhle je spy, přesně tak. Já jsem všímavá. Osoba. Ano. Hej, ten sniper mě štve už, ale dost. Nevymýšlej. Yes, já se pomstil na dalším. Nice. Ještě pár pomst, prosím. Podle se, dafty. Kdo mě zapál? Jo, počkej. Jak to je, to nebyla moje pomsta? Jo, já jsem před červeným. Sakra! To jsi uvědomil až teď? V takovýhle fázi boje? Já chci zničit tu sentrinu. Yes, sentry je down. Ne, kryty ne! Jo. Jak to, že máš vždycky kryty, když tě vidím? Nevím, no protože jsou ave šum, jak ty rád hovoří. Tak to je hrozný. Potlačte ten vozík! Ta hra je proti mě, to je hrozný. Tlačte! Vytlačte něco velkýho. Ne, po mně opět. Teď si vyskočím z okna, jak se zabiju, ne? Ne, dobrý. Dobrý. Cože? Sentry na třetí úrovně tam nahoře? What the fuck? Dobré, já mám prostě na tebe smůlu. Mám na tebe smůlu, je to hrozný. Ne. Už tomu nemám nic víc co říct, je mi líto. Ah, fuj. Ňam.
Pod. Potlačíme. Co to sakra bylo? Jo, what the helmet, kde se tam vzal? Já jsem zabil po snipery, jsem se odschoval. Jo, zabil jsem sen. Ne! To není možný se mnou, fakt že ne už. Jsem tady na důle. Dal jsem taky důle, no, teleportní mě. No, chci těch pět minut, nechci držet, už to dotáhněte do konce, pro boha. Mě to nebaví dneska. Ten sniper! Jsem z toho úplně smutnej, tak mi to nejde. Ten sniper má tam fest, ten si to tam dává, hajlo, protože my to musíme tlačit, ne, to tam mají. Zapomněl jsem na sentrinu. Sentrina. Zlastiky bomby. Sentrina. Sretrina. Sretrina, přesně. Svetrina. Svetrina. Dělám li kousko to. Vidíte. Nenaráží do mě. Kujare. Ne. Co ty? Nejsi to ty. Ne, ubrča. Ty kokos, tak chtěl jich na mě vyběhl a dal jsem si double kill. Dobrý. Nicely done, nicely. Toto bude epické. Sentriny. Já vůbec nevím, kudy se dostat k té sentrině. No dobrý dárku, ty vole! Já úplně všechny ignoroval, šel jsem jenom po té sentrině a přijde dárka. A je po mně. Chuďákujár. Já chci tu sentrinu zničit. Damn it. Už dost. Zas ten sniper. Ne, ten mi už moc vadí, jsem dostal. Ne, ne, no, já už na to skáču. jdu to zabíjet z dálky, už na to fakt prdím. Jak to, že ne, já chci, běžte do háje, já si nemůžu... Hej, všetci, no už jsem se lákal, že se tam nedostanu. Všetci mě vytláčali prostě z oné. Je, heavy, čau. Jo, všetci mě. Screw it. Zas ten sniper, hej. No, dneska to samozřejmě potkám pira hned po teleportu. Je paráda. Co? Yes. Nemůžu si dát snipera. Celé zlé. Ježiš, to má... To... Ježiš, nám ničili leteport, čo jsem si... Dostávat asi chceš ty. Daj! Yes! Jak mu to tam cingá hezky. Další! Bring it on, bitches! Já ale nechci umřít. Já chci žít. No, že to jsme se nerozuměli. To bolí. Ne! Já chci žít. Já chci už hlavně, aby to skončilo. To ani chodit nebudu asi. Minutá půl a konec. Ty krásu. Jsem mrtvej! Dammit! To musíme potlačit, hej, však to je kůštěk. Ty krásu. Aj. Jasně. Ty vole, proč jsme to na to nechce pustit na ten teleport? Jsem tak velký, alebo tlustý, alebo co? Nebo obojí. Ne. Ten medic. Cípni. A teď ty, už mě tady štveš docela dlouho. A musí přijít Amsegar a celý mi to pokazit, protože jsem se celou dobu nesnažil.
Mám jedno HPčko. To je úplně sexy. A za 55 sekund končíme navždy už. Když příští sobotu nebude TF-ko, tak se na mě nezlobte. Tohle budu vydechávat měsíc. Ouji. Ne! Já už se ani o nic nebudu snažit. To do, jo, však krtám jedno HP, bodaj by mě nezabil. Mě bys hodil nějakým... Screw it, tarata. Tlačte ANO! Tě. To jsem přesně chtěl! Už nevylejzám z basky, už čekám na konec. Tak já jsem se ještě nakonec zabil. Juhu! Uiii, paráda. Ty krása. Tak je to remíza. Ne. Prostě jsme stejně dobrý. Oh bože. To je hrozno. Ne, on mě ještě zabije. Ten sniper, hej, ten Zeratul. Mějte se jak chcete, lidi. Pokud jdete spát, dobrou noc. Popis, v popisu videa bude Darkův channel. Natáčí tam jako chtěl. A to je asi všechno, co vám chci říct. Taky tak, kujerové video uvidíte v popisku, alebo kujerové video najdete v mojem popisku videa. Takže čavi papi, majte se krásně, píšte básně. Mňau! Zdarek se, mňau.